buď stojíte tak daleko, že mě neslyšíte, anebo tak blízko, že to je prostě společensky nepřijatelné. Najděte si, prosím, ideální vzdálenost a dodržujte ji. Ano, chtěla jsem růži. A toto je růže. Ale naprosto nevhodná k mému věku, k barvě šatů, ke společnosti, kterou očekávám. Prostě nevhodná. A servírovat v mém věku jako zákusek rakvičky je prostě ohavné. Ne, zásadně ne. Ne. No to je aféra. Vaše chování je pohoršující, ostudné a hanebné. A bude nález žita. Je prostřeno.